A možná tam dám pryč i ten znavec, ne? To tak. Nebo dej 2 stejné Jo. na tu sedačku. Takhle. Jo, třeba tak. A já mám hezčí levou stranu, když budu vlevo, nebude ti, když budu sedět takhle? Kdybychom vám chtěli představit maskota videa. To je naše hlava a srdce. Tam ani nemáš hlavu, ne? Můžeš mluvit za toho medvěda. To není tolik toho tlaku, protože... Že to utřela, teď to má zase špinavé. No tak co jako? Špinavé, jako to je vlhké, jako je čisté. No, tož teď naléváme na naší první seanci. Seance, to je dobré. První seance. První seance. První seance. Tak čauky, já jsem Lucy. Ahoj, já jsem Míša. A vítejte na našem kanálu Hlavou a srdcem. A to si připojím. Na zdraví. Tak. Dobré. Jaké máme víno? Začněme. Jaké máme víno dneska? Tak víno jsme si dali habánské sklepy, Riesling vlašský, suché víno. To sice moc nemusím, ale určitě v průběhu našich dalších videí se tady objeví kvalitnější kousky. Ano, objeví se tady. Ale jako musím uznat, že nepřijde mi jakože suché. Víš, jakože... Ale to je zbytkovým cukrem. Pokud je zbytkový cukr o něco vyšší, což jako každé to suché víno to má jinak, tak ti nemusí připadat tak trpké. Záleží na odrůdě, bobuli, záleží na tom, jaká je zrovna v ten daný rok úroda, záleží na podnebí, na vlhkosti, jo, a kde se to samotné víno, v jakých sudech je uloženo, jo. Aha, jo, tak to je... No, tak... Zajímavé. Tak co my vlastně tady na tom kanálu představíme? Máme 2 ženy, které vám chtějí předat za prvé své zkušenosti, čím my jsme si v životě prošli, ale také nás zajímají věci, co by mohly zajímat třeba i vás. A já se tady zeptám Lucky, co tady vlastně budeme řešit na tomhletom kanálu, všechno, co nás tady všechny čeká. No, tak hlavní ty prvotní témata budou ty, které nás teďka nejvíc spojí, a to je kromě svatby, protože Míša se bude vdávat, tak jsou i třeba nějaké finanční prostředky a tak, a dotace. Protože od úřadu práce je teďka vlastně, nebo už běží delší dobu takový, prostě běží sem v kurzu, kde se můžete vzdělávat vlastně v té digitální sféře, že? Ano. A máte na to vlastně dotace 82%, nebo až 80%? Můžete čerpat 50 000 až od úřadu práce a úřad práce vám proplatí vlastně 82% z té celkové částky, což znamená, že kurz, který vás stojí 10 000, vás reálně, a teďka mě berte s rezervou, vyjde třeba na 15 stovek. Takže toto už jsou konkrétní témata, kterým se vlastně chceme jakože věnovat. A tak takový ten hlavní průřez náš jsou vlastně zkušenosti ze života, škola, motivace. Chceme tady mít takové jako psychologické okénko, motivaci zejména, jo, že co vlastně bychom chtěli udělat třeba za měsíc, za půl roku a takhle si to chceme točit. Ano, přesně tak. Budeme vám sdělovat, jak my sami jsme se posunuli, jo, i jak byly naši kostlivci ve skříních a jak jsme je překonali. A hlavně chceme, abyste se tady na tom našem kanálu cítili dobře, aby jsme vám zároveň něco přidali, protože to pro nás bude asi, nebo ne asi, ale určitě největší přidaná hodnota. No a hlavně mluvíme o tom, čím jsme si sami prošli a s čím máme zkušenost. Takže svatba bude. Zatím. A přes to jsem v kurzu, obě dvě už jsme si prošli těmi kurzy, máme v plánu i do dalších kurzů, takže budeme o tom mluvit, že to není jenom něco, co vám chceme předat, že víme. Je to super a potkáte i spoustu zajímavých lidí, když to zkusíte, a co si budeme v dnešní době známostí jsou jako zlatý grál. No a jako, že vám někdo fakt jako
dá ty informace, které má, jo, předá ty zkušenosti a že si to fakt zažijou, nebo předá ten kontakt nebo něco, jakože je sdílný vám něco dát právě, takže to jako málo kdy. Mně přijde, že já třeba taková jsem hodně, jako teďka jsme se bavili s tvojí vlastně známou kamarádkou a já jsem jí hnedka vysvětlila plno věcí, co jsem věděla, jako co by mohla využít, to jsou zase dotace na třeba zateplení domu a takhle, jo, co plno lidí třeba jako ani neví, že je a přitom ona je tady asi jako nastěhovaná, tady v této Ano, ona tady nežije dlouho, není domorodec. Tady není domorodec. Takže ani třeba nevěděla, že ta organizace, která to řeší, je přímo jako v té obci, kde žije. Ale prostě já jsem to všechno řekla, jako zavolejte si tady, zeptejte se a tak. A myslím si, že hodně lidí se třeba bojí v dnešní době jakože volat a zjišťovat a tak, protože samozřejmě druhý protipol je ten, že někde volat a oni jsou protivní ti lidi, že? Ale zase to jako... taky, ale je to taky hodně o tom, že ty lidi to třeba nenapadne, nebo jim to nedojde, jo. Já třeba jako ještě teďka, když vlastně tady Lucka sdílela svou zkušenost, tak byla jsem v kurzu, jo, i v marketingu, jo, kurz byl super a mě třeba udělalo dobře to, že jsem těm lidem poradila nástroj, který je zcela zdarma na odstranění pozadí, jo, takže pokud někdo bude mít zájem, klidně tady dáme i novinky o AI nějaké, nebo jak se co dělá, jo, kde to najdete a tak dále, jo. Jde nám o to, aby tento kanál byl přidanou hodnotou nejenom pro vás, ale nejenom pro nás, ale také pro vás. No, určitě a napište i třeba do komentářů, jo, čím si teďka vy třeba procházíte, co je vaše takové nějaký cíl nebo takhle. Mně by se líbila ta báze těch měsíčních cílů, co třeba máme, nebo měsíční peripetie videa na ty naše cíle. A protože to je to, jako, co se člověk jako posune jako hodně v tom, že? Přesně tak a klidně napište do komentářů i to, čím si třeba teďka procházíte nebo co aktuálně řešíte a my to můžeme klidně v těch dalších videích rozebrat. Jo, to není vůbec žádný problém, jako jsme jenom lidí, jsme od toho, aby jsme si pomáhali a prostě kdo si neřekne, tak nic v životě nemá a nic nezjistí. My chceme tu komunitu tady budovat, vlastně, která si poradí, pozdílí si to a když budeme vědět, tak řekneme i tu osobní zkušenost, kterou máme, že? Protože, nebo ještě třeba, nevím, jestli jsem zmínila školu, jo, prostě studium školy, když, jo, říkala, vzdělání jsem asi říkala, že? No ale třeba normálně školu, kterou máte jako vysokou univerzitu, nebo když jste v práci a pak stopnete práci a jdete zpátky do prostě toho učícího se mechanismu a jedete, takže s tím máme taky prostě jako zkušenost a to, no. Přesně tak a určitě se pobavíme i o tom, jakou možnost mají studovat vysokou školu maminky na mateřské, jo, jaké jsou tam možnosti, jaké tam jsou podmínky, jaké jsou výhody, nevýhody, jo, všechno vám tady přednesem, jo, takže je toho opravdu hodně co řešit, snad se vám ty naše videa budou líbit, jako teprve s tím teda začínáme, budeme se neustále zlepšovat, zdokonalovat, to budou právě ty naše měsíční cíle, to budou právě ty naše motivace a uvidíte, že třeba za rok budeme úplně jinde, jako jo, pustíte si tohleto naše první video a za rok, když si to porovnáte, tak si řeknete, to bylo úplně blbé, ty tvořili takhle. Ne, jako berte to prosím s rezervou, ale to byl pokus o vtip. No ale jako fakt, jako jak jinak ten člověk to nějak jako zjistí, pokud samozřejmě já nemám zase tak jako dobrou paměť, že bych si to všechno pamatovala, ale třeba napsat si to, nahrát si to video, pustit si to zpětně, pobavit se o tom prostě, říct si o tom jako posunu, jo, najít si ten čas na to, věnovat to tomu, jako že hele, teďka jsem tady, teďka jsem tu, jo, jak jsem se posunul a takhle. Takže my jsme se rozhodli, že nejen, že si to budeme jako kdyby říkat my dvě, když takhle na něčem chceme pracovat, ale že to dáme i ven, takhle online pro vás a že ten posun můžete sledovat vy s náma a pro mě bude jako největší úspěch ten, že to někoho namotivuje. A společně budeme tu společnost zlepšovat, jo? Budeme ji vzdělávat, budeme se navzájem posouvat, motivovat. Tahle ta komunita má tak velký potenciál, že se to prostě ti lidi ani neuvědomujou. Jo? A přitom stačí říct jenom nějaké informace a i tak to tomu člověku pomůže, nakopne ho to, jo. I když se třeba cítí úplně jenom ta informace. Ale už jenom to, že třeba jako vás to nakopne ta informace, to je úplně ta největší jako
ten pík, jako jo, ale že vám to třeba jenom rozvine nějakou myšlenku, jo, anebo třeba s něčím budete nesouhlasit, tak už i to vám vyvine to, že byste si řekla, abych to dělal takhle a teďka potom se začnete prostě pídírat takhle, tak to už to jako za mě je to hlavní, no. Jo, to určitě. Tak já nevím, co říkám, ukončíme to nějak, nebo... No, napila ses? No, ty se napij taky. Já už tady, jo. Tak to je takové hlavní jako úvodní video, pak v dalších videích už budou tak konkrétní témata, už konkrétní session tady. Ale ano, naše seance. A seance ale určitě jako pokud budete chtít, my vám dáme anketu, jo, co byste vy sami chtěli, jo, a ta anketa, která získá nejvíce hlasů, hlasování, tak na to natočíme to dané video. Určitě, takže samozřejmě jsme tady pro vás, i váš hlas je důležitý a my přijdeme s nějakým tématem a věříme, že to téma může rozvinout něco dalšího. Jsme otevření pro diskuzi. Přesně tak. A pokud chcete slyšet něco o nějakých novinkách, inovacích, ale nejenom tom, jo, o nějakém, tíží vás nějaký psychický problém, jo, nebo nějaké jiné problémy, nebo chcete se dozvědět víc o tom, jak se třeba finančně polepšit skrze ty dotace, jo, nebo nějaké ty svatební typy, co už já řeším teďka a jde mi z toho hlava kolem, tak neváhejte nám dát like na video a odebírat nás dolů videem. Tady, nebo. Přesně. A takže ukazujeme jinam, jo. No, ale ještě si zmínila jako super věc, to duševní zdraví a ta psychická pohoda. I třeba pojišťovny, jaké mají prostě dotační ty, jo, jako od dentální hygieny po jako psychické zdraví, duševní pohodu, jo, a to bych taky klidně ráda jako otevřela v dalším videu, protože já to sama využívám, takže... Otevřeme se tématu pojišťovnám, ale podrobněji to budeme řešit až zvlášť v nějakých těch našich dalších videích, protože spousta lidí třeba se neuvědomuje, že když si stáhne aplikaci do telefonu, tak se dá všechno elektronicky zařídit. Jo. I když u Bartoše nebudeme zabředávat do politiky, si to zrovna moc lidí nemyslí. Ale každopádně už je to asi teďka dlouhé, tak to ukončíme tím, že jsme moc rádi, že tady s náma jste. Budeme moc rádi, když se vám naše videa budou líbit, když jim dáte like a když je budete odebírat. Jsme tu pro vás, mějte se hezky hlavou a srdcem. Přesně tak. Tak se mějte. No.